Lead MTB Enduro 3.0 má 3 takové varianty, znamená při nějakým pádu na bok štylovací kolečko, takže kdy se z té helmy vlastně stane integrální helma. Tak dáme si malou recenzi téhleté helmy, kterou už testuju zhruba čtvrt nebo půl roku. Je to Lead MTB Enduro 3.0. Je to vlastně helma na enduro a má 3 takové varianty. Jedna je tahle klasická, bez uší, bez toho předku. Váží takhle asi 700 gramů, je pohodlná, má vzadu tady to štylovací kolečko, takže si to člověk může dotáhnout přesně jak potřebuje. Další varianta té helmy je vlastně s ušima, takže ten, kdo má trochu víc strachu, jako třeba já, protože já ty uši poměrně často využívám, tak si může takhle nacvaknout na bok to ucho, což znamená při nějakým pádu na bok to chrání i kus tváře. No a třetí varianta je vlastně tenhle ten spodek, kdy se z té helmy vlastně stane integrální helma. Vejdou se do ní pak pěkně brýle, hezky se přesto dýchá. Je to všechno tady na ten systém, kdy člověk zmáčkne to tlačítko a vysune to. Je tam taková ocelová lyžina, funguje to poměrně pěkně, takže za mě doporučuji, super helma.